Ahoj modeláři, připravil jsem si pro vás toto video, ve kterém vám představím svůj nový model motorového vozu 810 v měřítku 1:25. Možná víte, že má z různých důvodů několik přezdívek, jako třeba Skleník, Orchestrion nebo Šukafon. Tyto vozy vyráběla v 70. letech vagonka Studénka a s jejich modernizovanou podobou se s nimi můžete setkat dodnes. Model 810 jsem zpracoval v původní barevné variantě s červenokrémovou skříní, s dobovým interiérem ve veřejné části vozu, s vybavením obou kabin, ale také jsem se zaměřil na technologickou část na podvozku, včetně motoru, převodovky a dalších součástí. S tvorbou jsem začal zhruba na konci června v roce 2024. Zhruba po 4 měsících jsem zahájil tisk prvních součástek a do finální podoby jsem ho dotáhl před Vánoci téhož roku. Jedná se o stavebnici s jednotlivými součástkami vyrobenými na 3D tiskárně. Celková doba tisku mi na tiskárně Prusa MK3S zabrala okolo 150 hodin a spotřeboval jsem necelých 1,5 kg filamentu. Tiskl jsem z různě barevných filamentů z materiálu PLA. Některé díly jsou šroubované nebo jinak mechanicky spojené, drobné díly jsou přilepené. Výplně oken jsem nejprve vystřihl podle předem připravené šablony z průhledné kancelářské folie a následně přilepil k rámečkům oken a jiných prosklených výplní. Stavebnice se skládá z 369 součástek a výsledný model má na délku asi 56 cm přes nárazníky. Celá stavebnice je rozdělena na několik sestav. Pojezdy, rám, skříň, střecha a vybavení v interiéru. Složení je docela snadné, všechny pozice jsou na dílech vyznačeny a díly mají takový tvar, aby vždy zapadly tam, kam patří. Sestavení zabere okolo 4 hodin a model se dá kdykoliv otevřít a rozebrat. K dispozici je také podrobný návod, který je jakousi kuchařkou pro tisk a sestavení modelu. Více informací o modelu 810 naleznete na mém webu www.mikibroš.cz. Na stránce pod odkazem najdete základní popis, schéma, návod k sestavení, vizualizace včetně otáčecího 3D modelu a fotografie. Na webu je také e-shop, kde si můžete data pro 3D tisk koupit a model si následně sami vyrobit na vlastní 3D tiskárně. Případně se na stránkách podívejte také na další modely, které jsem vytvářel. Toto je pro tuto chvíli vše. Já vám děkuji za pozornost, mějte se pěkně a příště u dalšího modelu. Ahoj!